Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petršaky. No, pojďme na Viktora Lvoviče Korčného na druhý díl, a sice na boj. Boj nastal 18.7.1978 v Bádžiu, se hrálo mistrovství světa v šachu mezi Anatolijem Karpovem, mistrem světa, a vyzývatelem Viktorem Korčným. Rád bych vám ještě jenom řekl takový malý úvod, že pro Sovětský svaz samozřejmě to byla naprosto zdrcující zpráva, že emigrant, nepřítel číslo jedna Viktor Korčný, hraje o mistra světa. Navíc, jak jsme viděli v minulém díle, Viktor Lvovič hrál výborně. Sice tak porazil Petrosiana, ale pak doslova smetl Polugajevského a Spaského. Mimochodem to byli vynikající velmistři. No a nyní 47-letý velmistr Viktor Lvovič Korčnoj usedl v bitvě o mistra světa. Těch věcí je tam víc neuvěřitelných a jedna z nich před chvilkou zněla. Tady vidíte fotku právě z toho zápasu, kde Viktor Lvovič měl už 47 let. Ono, dostat se o mistra světa ve 47 letech je opravdu husarský kousek, nevím, komu se podaří. Přiblížil se docela hodně Boris Gelfand, když hrál zápas Vishy Anandem. Ale ve 47 letech hrát o mistra světa je prostě jednoduše řečeno neuvěřitelné. Nicméně Viktor Lvovič byl prostě neuvěřitelný. Pro Sovětský svaz to teda bylo velice nepříjemné, no a nastala taková všeobecná mobilizace, kdy spoustu velmistrů prostě muselo pomáhat Karpovovi, museli mu prostě předat teoretické znalosti a tak dále a tak dále. Prostě věc číslo jedna bylo vyhrát tady tento zápas. Další důležitá věc bylo třeba působit na Viktora Lvoviče nějak psychicky, aby ho prostě dokázali zlomit, protože je taková zajímavost u toho Korčného, on byl dost pověrčivý šachista, hodně dál na takové různé věci, no a možná to znáte, v tom zápase se objevila taková zajímavá osoba Vladimíra Zuchara, to byl psycholog, taková zajímavá postava. No a jeho jediná úloha byla být v ledišti a celou dobu, co se hrála ta partie, prostě zírat nehybně a upřeně na Viktora Lvoviče. Samozřejmě Korčný takové věci vnímal, podával protesty, ten zápas byl velmi kontroverzní, rentgenovali se tam židle, vystupovalo se tam proti vlajkám, když hrála hymna Sovětského svazu, tak Korčnoj nepovstal. Karpov měl takovou zajímavou vlastnost, že se díval potom někdy na soupeře, nebo když byl soupeř na tahu, tak šel dozadu a potom sledoval tu pozici a tak dále. No a Viktor Korčnoj právě tady vidíte, používal zrcadlové brýle se slovy, když se bude dívat na tu pozici, tak ať se dívá potom sám. Teda když se bude dívat na Viktora Lvoviče, ať se dívá potom sám na sebe. To je mimochodem moc hezká fotka. Sověti měli ještě jeden takový, řekl bych, velice dobrý plán, jak vykolejit Korčného, a sice takovým způsobem, že Karpovovi potom podávali během partie jogurt a měnili barvu toho jogurtu, to je taková obrovská kuriozita. A bylo to jenom z toho důvodu, že chtěli takhle právě Korčného, který měl tady k tomu sklony, vykolejit, protože Korčný si myslel, že, nebo byla to jeho teorie, že ta barva jogurtu znamená třeba, jestli to je mrtvá remíza, nebo třeba má tam výhodu a tak dále. No a ve skutečnosti samozřejmě toto mělo jediný smysl ho právě vykolejit. Karpov byl o 20 let mladší, měl 27 let, nebyl teda ještě na tom svém úplném šachovém vrcholu. Myslím si, že Karpov možná vůbec nebyl nikdy na úplném šachovém vrcholu, který mohl docílit, protože nehrál ten zápas s Bobby Fischerem. Nicméně, pokud bychom brali vrchol Karpova, tak to bylo právě až po tomto zápase. Takže ten zápas byl velice, velice vyostřený, zatímco Karpovovi vlastně pomáhali v podstatě všichni, ať už tam byli skvělí velmistři nebo přes telefon, tak Korčný se musel spolehnout na Keena a Steena, to byli samozřejmě silní angličtí hráči, velmistři, ale nemohli se rovnat s takovými borci, jako byl třeba Geller nebo Tal, kteří samozřejmě Karpovovi pomáhali. Takže tady za tohoto všeobecného dusného prostředí a tady k tohoto boje začali oba hráči teda hrát tento zápas 18.7.1978, byla první partie. První sedm partií skončilo remízou
A osmou partii vyhrál Karpov. Karpov, znovu bych rád tady řekl, byl vynikající, naprosto vynikající šachista. Nicméně Viktor Vovič, byť se to zná neuvěřitelné, ale v těch 47 letech byl na vrcholu. Osmou partii vyhrává Karpov ve velkém stylu, ale pozor, 11. partii vyhrává Viktor Lvovič a po 11. partii je ten stav zápasu 1-1. Ještě musím říct jednu důležitou věc, na kterou jsem zapomněl. Hrálo se na 6 vítězných partií. Takže kdo jako první vyhrál 6. partii, nebo 6 partií, tak se stal mistrem světa. No a teďka se pojďme podívat trochu už na 13. partii. Ve 13. partii měl Viktor Lvovič bílé figury a Anatolij Karpov měl černé figury. Jinak Elo tehdy měl korčný 2665 a Anatolij Karpov 2725. Karpov byl favoritem, ale ne velkým. Tak pojďme se podívat tady do této pozice z pohledu Viktora Lvoviče. Poslední tah zahrál Karpov již F7. Korčný hrál tu partii výborně, přehrál svého soupeře. A nyní měl teda zahrát střelec F1 s jasnou výhodou, ale on se rozhodl zajímavě obětovat kvalitu. Zahrál věž bere C4, D bere C4, dáma bere C4. Tu kvalitu obětoval proto, protože po těch bílých polích ten střelec bude velmi silný a ty figury bílého stojí skvěle. Tady zahrál Karpov dáma F5, přišlo je zde D3, střelec G7, přesnější bylo dát krále na G7, to byl 40. tah, přišlo věž A7, věž D na F6, vyměnili se věže. Na tady zahrál korošný výborný tah D5 s vykřičníkem. Ukazuje se, že pod C bere D5, střelec bere D5, visí věž, no a ukazuje se, že bílý získává dalšího pěšce. Karpov tady správně teda zahrál tah střelec E5. Na po D bere C6, král G7 se někdy tento moment ta partie pečetila. Tady ale Korčný udělal jednu velkou chybu, že do toho dlouho hleděl a ztratil strašně moc času, no a časová tíseň potom rozhodla. Bílý má výhodu v této pozici, nicméně realizovat tu výhodu je extrémně těžké, protože ten černý postavil, mohli bychom říct si, takovou dobrou pevnost, kdy ten střelec na D6 brání postupu toho pěšce společně s tou věží. Tady ty černé figury stojí velice dobře, nicméně ten pěšec na C6 je velmi nebezpečný. Tady právě Korčný zahrál teďka střelec F3, ale mělo se stát jezdce C5. To je trošku zvláštní tah dávat takového pěkného jezdce, ale jde o to, jak jsme si říkali, že ten střelec tady je fakt silný a pomáhá blokovat toho pěšce. No a protože ten jezdec nyní hrozí zahrát jezdec E6 šach, tak po střelec bere C5, dáma bere C5, má bílý prostě velkou výhodu a pro černého není tato pozice vůbec jednoduchá. Stalo se střelec F3, na Karpov zahrá výborně H5 s vykřičníkem. Nejenom, že si dělá místo pro krále, může někdy ustoupit na H6, ale vidíte sami, že bere to pole G4 pro toho střelce. Stalo se střelec D1, další výborný tah, dáma F5 s vykřičníkem. Král E2 a nyní opět skvěle věž E4. Tuto část partie hraje Karpov výborně. Přišlo dáma C3, šach, dáma F6. No možná někdy tento moment už raději měl Viktor přistoupit na remízu, měl zahrát dáma C3, no a partie by skončila remízou. No, ale tady se stalo dáma B7 šach. Věž E7, dáma B2 a král H7. Tento moment zahrá bílý dáma D4, je to 55. tah. Tam se ta partie znovu přerušovala po 60. tahu. Přišlo střelec C7, no a nyní Viktor Korčný ve vrcholové časové tísni udělal strašnou hrubku a zahrál dáma H4 s dvouma otazníkama. Kdyby zahrál H4 nebo dáma C5, je objektivně ta pozice rovná, ale po dáma H4 on naprosto přehlídl tah věž E4, 56. tah. No a docela překvapivě se ukazuje, že ta dáma je chycená. Vidíte, že nemůže ta dáma vůbec na žádné políčko. Všude to je prostě kontrolované těma černýma figurkama. Tak, tady naznačíme tu dráhu toho střelce, takže tady zahrál Viktor Lvovič F4, no ale je víc než jasné, že toto už je prostě jenom rezignace, přišlo střelec B6, na ten bod E3 padá. No a tím samozřejmě padá celá ta partie. Přišlo střelec C2, věž bere E3, no a po dáma A5, dáma A1 a věž E4 se bílý vzdal, takže tady velice zbytečně prohrál tady tuto partii. No a Viktor Lvovič potom prohrál i
14. partii, prohrál teda tu 13. a 14. partii. No a stav zápasu byl 3-1 pro Karpova. Karpov teda začal fantasticky. No a my se teďka podíváme na 17. partii. V této 17. partii měl Viktor Lvovič opět bílé figury a přehrál svého soupeře a zahrál tady věž D7 šach s vykřičníkem. To je zajímavá pozice, kde černý má krále a dva ježce, ale stojí určitě hůř, protože věž a dva pěšci jsou víc než tady ti dva jezdci. A hlavně ten A pěšec může být velice nebezpečný. Tento moment Karpov zahrál král E3. Rychle zahrál král E3, není to dobrý tak. Tady bylo lépe zahrát král E5 a po věž F1 dobrat toho pěšce na A4. Ano, bílý může dobrat na H7 toho pěšce, ale černý tady má velice dobré remízové možnosti. Stalo se ale král E3, nápověž F3, král E2. Teďka opět Viktor Lvovič měl velkou časovou tíseň a zahrál tady k věž bere H7 s otazníkem. Mělo se stát věž E7 a pojezde C na D2, co jiného, ten je tady k visí. A vidíte sami, že ten král je odřezaný, takže musí jezdit C na D2. A nyní přichází velmi silné věž A3. Po věž C6 hrozí tady dole mat. Ale bílý tu má věž A1. A nyní vidíte sami, jak ta věžka na A1 stojí výborně. Kryje tu první řadu a pomáhá pochodu toho pěšce. Takže černý by musel věž A6, no a po věž A3 má bílý objektivně vyhranou partii. Jenomže tady zahrál Viktor Lvovič věž bere H7, přišlo kůň CD2. A nyní věž C6. A v tento moment, znovu zopakuju, ve vrcholové časové tísni zahrál bílý věž A1. Už měl opravdu visící praporek tak, takže nespadl. K remíze vedlo například G3 a po kůň F3 král G2 kůň E1 šach, král G1 kůň F3 se opakují tahy. Samozřejmě ne nyní, nebo ne nyní, no jako může zahrát král H, takhle ne, král H3 ne. Pardon, to tady je vidlička, to ne. Ale může zahrát král H1, ale pověž F6 bude rád, prostě když ten bílý to skončí, když ta partie skončí remízou. Takže tady zahrál věž A1, no a úplně přehlédl tady strašidelný úder kuň F3. Mimochodem, Karpov slavil potom narozeniny a jeho narozeninový dort měl přesně tady tu pozici, co vidíte po tom 39. tahu kuň F3. No a tady se Viktor Lvovič vzdál, protože dostává mat. Kdyby zahrál král H1, vidíte krásný dušený mat. A kdyby zahrál G bere F3, přichází věž G6 šach a kuň F2 mat. Takže to byla 17. partie, no a zdálo se, že to je úplná katastrofa, protože Viktor Lvovič prohrával už 4-1. Nicméně, podařilo se mu potom vyhrát 21. partii a stáhl stav zápasu na 4-2. Znovu opakuju, hrálo se na 6 vítězných partií. Jenomže pak přišla další katastrofa a už třetí, pozor, prohra bílýma figurama, opět velice zbytečná. Pojďme se na ní podívat. Toto je 27. partie, kdy Viktor Lvovič má bílé figury a Anatolij Karpov černé figury. Tento moment možná černý stojí o trošičku lépe, ale kdyby bílý zahrál dáma F3, tak drží v podstatě rovnou pozici, protože na věž bere A4 je věž C6. Vidíte, že visí dáma a pěšec na B6. Na černý musí pustit toho pěšce na B6, protože kdyby si ho pokryl, přišlo by věž C7, nyní hrozí dáma bere F7, a po věž F8 je věž E na E7 a ten černý nepokryje ten bod F7, vidíte, že nemůže ani sem, ani sem, no a prohrál by. Takže tady ale zahrál Viktor Lvovič dáma B5, Karpov zahrál věž B4, a v tento moment zahrál ještě další chybu věž E8 s otazníkem. Ještě poslední šance bylo zahrát dáma C6. Přišlo král G7, věž bere D8, kdyby šel do koncovky, možná ještě to byla teď možnost, ale má už prostě jasně horší pozici. Tady po věž bere D8, dáma bere D8, teda teďka ještě nyní byla nějaká malá šancička, no nebo možná jako šance ty dámy teďka vymění, zahrá dáma E5 a černý si teďka může vybrat potom, kterého pěšce sebere, nebo jinak řečeno bílý prostě ztrácí pěšce, no a má samozřejmě velmi špatnou koncovku, ale není to ještě úplně prohrané, ale tady po dáma E2 už to je úplný konec, přišlo dáma D5 šach, no a bílý zahrál smutně F3,
kdyby zahrál dáma F3, bílý zahraje věž bere A4, věž B4 a toto je vyhraná koncovka s dalším věž B3 a vylepšením krále a postupu těch pěšců. Takže tady by Trlobič zahrál F3, přišlo věž bere A4, věž C2, věž D4 a nejenom, že má ten bílý pěšce méně, ale černý má i naprosto dominující ty těžké figury a bílý má i slabého krále. A v tento moment po 41. tahu věž F2 se té partie přerušila, ale tady se Korčnýs vzdal bez dohrávání. Samozřejmě on úplně lehce ten černý vyhraje, zahraje sem a prostě uplatní toho pěšce a bílý nemá šanci prostě zamezit postupu toho pěšce a zároveň uchránit toho krále. Všimněte si, jak ten černý král je naprosto v pořádku. Takže toto se zdálo vlastně konec, protože po 27. partii, tato partie se hrála 28.9.1978, byl stav zápasu 5-2. Karpovovi zbývala už jenom jedna jediná partie. Jenomže od tohoto momentu se stal naprostý zázrak, protože 28. partii vyhrál Viktor Lvovič. 29. partii také vyhrál Viktor Lvovič, 30. partie skončila remízou a 31. partie byla opět vítězná pro Viktora Lvoviče Korčného. My se na tu 31. partii podíváme. Já vám jenom řeknu takovou zajímavost a bylo to typické pro ten styl toho Korčného, že Viktor Lvovič Korčný většinou vyhrává takových dlouhých, těžkých partií. Byla to taková jeho typická stránka, to bylo i v tom pozdějším věku, třeba když měl 70 let a tak dále, že on hrál takové dlouhé, těžké, tvrdé partie. No a i s tím Karpovem, když se pak podíváte na ty partie, tak, pardon, to byly velice dlouhé, těžké partie. No a tady se pojďme podívat na tu 31. partii, kterou vyhrál bílýma figurama hrající Viktor Lvovič Korčnoj. Hráli to 12.10.1978, no a Karpov měl černé figury. Tak, tady vidíte, sami vznikla koncovka, tady bílý zahrál F3, no a má takovou malou výhodu. Typická karlovarská struktura. On zahrál věž D8, Karpov, no a černý tady prostě čeká. Tak, dá se ta pozice jenom malinko lepší pro toho bílého. No a pojďme se podívat, jak to teďka ten Korčnoj zahrál. Tak, protože je jasné, že pokud bílý tady neudělá nějaký pěšcový průlom, skončí to remízou. Takže tady zahrál bílý E4 s vykřičníkem. Tak přišlo D bere E4, jezdec bere E4, no a Karpov naprosto správně zahrál jezdec B5 s vykřičníkem. Kdyby zahrál jezdec bere E4, tak tady vidíte sami další král C4, potom by visel ten pěšec kdyby hned, tak by tady viselo na B4, no a on by se dostal do velkých problémů. Takže tady Karpov zahrál správně jezdec B5. Někdy zhruba v tento moment byla partie přerušena. Korčnoj zahrál správně jezdec C3, protože musí vyměnit toho silného jezdce. Nebo chce ho vyměnit. No a tady právě Karpov udělal první nepřesnost. Není to prohrávající chyba, ale nepřesnost, že se bral jezdce na C5. On měl zahrát jezdec D6 s vykřičníkem. To braní na C5 se zdá jakoby dobré, zbavuje se toho jezdce. Ale tady přišlo B, bere C5 a ukazuje se, že ta koncovka je daleko složitější, než se zdá. Nyní Karpov zahrál věž D8. Kdyby zahrál věž E8, přišlo by jezdec bere B5. Vidíte, že tam hrozný mezišák. Takže A bere B, B5. A nyní přichází fantastický úder D5 dvouma vykřičníkama. A po věž bere E2. Tady je teda lepší zahrát věž A8, nicméně i tady po D bere B bere věž A2 se bílý král dostává na B4 a ta pozice je velmi špatná, protože bílý má jednoduchý plán prostě toho pěště dostat někde, kam to půjde a potom ve vhodný moment převést toho krále. Například po král E4 by přišel šach, po věž E6 bílý vyhraje, protože padá pěšec na C6, nebo padají tito pěšci na dámském křídle. No pokud ta věžka nebude tu, tak ten pěšec může jít kupředu. No a kdyby tady potom D5 šel do té koncovky pěšcové a zahrál by věž bere E2 a C bere D5, přijde C6 a A6 a ten A pěšec uteče. Právě tady ten průlom s tím D5 nebo nějaké průlomy typu A6 tady právě jsou v té pozici velice důležité.
Tak, on teda zahrál, když D8, Viktor Lovič sebral na B5, no a zahrál F5, to je velice silný tak, protože vidíte sami toho krále tu dusí a má pole E6 pro věž. Přišlo G, bere F5, věž G8 a král C3. Mimochodem obě strany to teďka hrají výborně. Tak, tady zahrál Karpov věž E8. Možná mohl zahrát věž G3, nicméně tady se rozhodovat pro takovou věc je velice obtížné. Teďka věž bere H3, třeba kdyby tady zahrál černý věž D3, tak nyní přichází průlom A6. A ten král, vidíte, dojde pro toho pěšce na C6 a ten DP6 jde kupředu. Takže tady teda je nejlépe zahrát věž bere H3. No a v tento moment, kdyby například zahrál bílý král B6, tak ten černý by to měl remízovat. Ale vidíte sami, že to jsou prostě těžké varianty, velice těžké. A všechno spočítat v podstatě nejde. Tady by to byla remízová pozice, nebo objektivně. Karpov zahrál věž E8, no a tady zahrál Korčný správně věž D2. Kdyby ty věže vyměnil, tak teď už ten průlom nic není, protože přišlo král D7 a král E8 a černý tady bude takhle tahat králem a je to prostě remíza, protože bílý nemůže tím králem někde daleko utíkat, protože tady je ten volný B5. Stalo se teda věž D2, 50. tah. No a Karpov zahrál věž E4 a přišlo král B4. No a nyní velmi silně A6 s vykřičníkem. Rád bych tady znovu řekl, že Korčnoj měl 47 let a je neuvěřitelné, jak prostě v těch dlouhých partích přehrává toho Karpova, který měl 27 let a byl vlastně na svém fyzickém vrcholu. B bere A6, král A5, král D7, král B6. Taky si všimněte takovou tu tvrdost toho Korčného, jak to hraje na výhru. Samozřejmě idea je zahrát D5 a mít potom toho volného C5. On teda zahrál B4 a přišlo D5. C bere D5 a věž bere D5. Pozor, nehodí se C6 a C7 pro věž C4 a to by bylo špatně pro toho bílého. Takže přišlo věž bere D5, šach král C8, věž D3, A5, věž G3. Na tento moment přišel 58. tah, přišla rozhodující chyba od Karpova, že zahrál B3 s otazníkem. Rozhodující chyba to ještě asi není, ale je to chyba. Tak, no a tady právě on přehlédl král C6, teďka s vykřičníkem. Karpov počítal jenom s tahem věž G8, což vypadá strašně logicky, a C6, že si prostě chce postavit dámu. Jenomže tady právě přichází taková taktika, že přijde věž C4, a po postavení dámy vidíte, že po B2 se ukazuje, že ta věž není schopna toho pěšce zastavit, no a černý vyhraje. Jenomže tady zahrál Viktor Lvovič krát C6. No a nyní tady hrozí mat, hrozí věž G8. Takže on šel král D8, tady možná bylo přesnější věž D4, aby na ten šach teďka na G8 představil věž. No ale bílý by dobral toho pěšce na B3 a měl by dobré šance na výhru. On teda zahrál král B8, no a teďka věž bere B3 s šachem. A tady Viktor Lvovič nyní zahrál tu koncovku naprosto skvěle. Zahrál král B5, podívejte se, jak to udělal výborně, ten král jde po tom pěšci a ta věžka jde zase po těch pěšcích na královském křídle. Přišlo A4, věž bere F6, na věž F4, kdyby šel A3, tak přichází věž A6 šach a odebere si toho pěšce. Že naprosto špičková hra Viktora Korčného. No a tady má bílý dva pěšce víc, máte samozřejmě špatně. No a v 71. tahu se Karpov vzdal. Nastal se opravdový zázrak, protože po 31. partii byl stav zápasu 5-5. Je to neuvěřitelné, Karpov vedl 5-2. No a po pár partiích se ten zápas zdal naprosto nejasný. Bylo to prostě 5-5. No a přišlo 17.10.1978. kdy se hrála poslední 32. partie. Karpov měl bílé figury, Korčnoj měl černé figury. Známá je ta historka, že Karpov byl se podívat před tou partií na košíkovou basketbal, kde tým z Sovětů, myslím, že porazil Jugoslávce, už takhle přesně nepamatuju. No a ukázalo se, že ta 32. partie z toho 17.10.1978 ta partie vlastně skončila 18.10. Taková zajímavost, že začalo se 18.7. a skončilo se 18.10. Karpov tuto partii vyhrál a stal se,
nebo nestal, ale obhájil titul mistra světa. Nicméně viděli jste sami, že ten zápas byl opravdový boj a Karpov měl co dělat. Pojďme se teda podívat na tu poslední partii pohledu teďka Karpova, který měl bílé figury a Korčnoj měl černé figury. Viktor Vovič tady zahrál pirce, to asi nebyl úplně nejlepší, to úplně nejlepší řešení, ale já ho chápu z toho hlediska, že chtěl trošku dynamičtější pozici, možná už chtěl hrát i na výhru černýma a cítil prostě tu obrovskou šanci, kdy hrál takhle ne úplně po sobě ty tři partie a vyhrál dvě partie, pak remizoval a pak vyhrál. Tak, jenomže Karpov se dokázal dát do pořádku na tuto partii, zahrál prostě výborně. Pojďme se na to podívat. Tady to přetažení v centru je velmi silné, jinak kuň A6 může být, možná je tady přesnější zahrát E6. Tady ten tah C5, pokud byste hráli pirce, tak vám nedoporučuju, tady má černý rozhodně lepší možnosti. Tak, no ale byl to Karpov, který ukázal, jak hrát tyto pozice bílýma. Zahrál A4, to je silný tak profilakce proti B5. Přišlo B6, věž E1, střelec B7, střelec C4, kuň H5, střelec G5. Má tady velmi silně zahrál Karpov dáma D3. Postavení těch figur dáma D3, střelec C4, to není vůbec špatná, protože vidíte, že prosadit černýma B5 je v podstatě nemožné. Tak nyní plán toho bílého je hrát na černého krále. Může to být někdy výměnou toho střelce a taky samozřejmě zahrát tak E5. I z toho důvodu ten černý, vidíte, se snaží napadat toho pěšce na D5, jenom co to jde. Tak stalo se věž B8. Na nyní zahrál Karpov dáma E3, no jak jsme si říkali, snaží se hrát na toho krále. Tady je zajímavá věc, že přestože černý zahrál B5, tak stále ta pozice pro něho není vůbec dobrá, protože co tu má dělat na tom dámském křídle? Tady zahrál teda černý kuň F6. Kdyby zahrál B4, přišlo by kuň E2, dalším kuň F4, no a ti jezdci jdou prostě proti tomu černému králi. Chce zahrát E5, může někdy zahrát i H4, H5 a zautočit. Vidíte sami, že na tom dámském křídle se moc nestalo. Na figura, která bude trpět celou partii, je ten střelec na A8, který jenom buší do toho pěšce D5. Takže stalo se jezdec F6, A bere B5, A bere B5 a nyní Karpov velmi silně převedl koně na G3. Ten jezdec na G3 stojí velmi silně z hlediska útoku na toho černého krále. Nyní zahrál ještě profilakticky C3 a střelec D3. To jsou takové typické tahy toho Karpova, ale všechno se připravilo na ten průlom v centru E5 s vykřičníkem. Ukazuje se tady pěkná taktika. Viktor Vovič sebral D bere E5. Kdyby zahrál jezdec F bere D5, sebral by toho centrálního pěšce. Jinak potom E5 ještě tady rád zmíním, že visí ten jezdec šakem. Pardon. A kdyby zahrál jezdec F bere D5, přišlo by jezdec H5 šach dvouma vykřičníkama. Tady se podívejte, že ty černé figury tak jakoby emigrovaly od toho černého krále. Ten je tady sám. No a přichází rozhodující útok na krále. Tím, že kdyby zahrál král G8, přišlo by dáma H6. Nyní vidíte, že hrozí jedna tahový mat na G7. Nejde brát toho jezdce, protože by přišel mat na H7. A kdyby zahrál jezdec E8, tak vyhrává jezdec G5. Mimochodem moc hezký obrázek strašného útoku bílého. Tady hrozí mat. A nedá se to pokrýt. A kdyby zahrál G bere H5, kdyby toho koně prostě sebral, přišel by šach. Dáma H6, teďka znovu hrozí tady kmat. A kdyby zahrál F5, tak po kuň G5 už není prostě rozumné obrany proti matu. Takže tady zahrál teda D bere E5, přišlo dáma bere E5, no a Viktor Lovič zahrál kuň C bere D5. Nemůže to dobrat střelcem, protože visí ten černý jezdec, takže to sebral tím jezdcem na D5. No a přišlo střelec bere B5. Materiálně na tom není ten černý špatně, je teďka zrovna materiál vyrovnaný. Ale ta souhra těch figur je prostě někde úplně jinde. Samozřejmě tady velká věc, jak jsme si říkali, je ten král toho černého. Ustoupil věží na A7, kdyby ustoupil věží na A5, přišlo by C4, no a jezdec H4 s rozhodujícím útokem na toho černého krále. Samozřejmě s tím, že může i tady brát potom ty pěšce. A tady Karpov zahrál jezdec H4. Vidíte, že se snaží útočit na krále, nejenom, že to hraje pozičně, ale hraje to i na krále. Přišlo střelec C8. Tady je totiž velmi nepříjemný motiv, že kdyby zahrál dáma B8, přišlo by dáma G5. Samozřejmě s myšlenkou těma jezdcama potom zautočit, zahrál jezdec F5, dáma H6.
sebrat potom, teda sebrat potom dát mat na G7. On zahrál střelec C8, no a tady zahrál Karpov takový jemný poziční tak, střelec E2 s myšlenkou, střelec F3, ale ještě silnější bylo zahrát dáma G5 a s myšlenkou je teď F5 a pardon, myšlenku odjet F5 a mohl by vyset potom tento pěšec po C4, protože tam má ještě tu věž. A kdyby zahrál E6, přišlo by C4, no a dobrá by čistého pěšce na C5. Mimochodem ten pěšec na C5 se ukazuje jako docela velká slabina pro toho černého. Stalo se teda střelec E2, C4, no a nyní dobral na C5. Stejně toho pěšce odebral. Nutno ale říci, že tady ten černý ty figury trošku rozehrál, ale nyní mělo přijít velmi důležité 32. H6, nebo v 32. tahu měl černý teďka zahrát H6. Viktor Lovič ale měl už, jak to bylo zvykem v tomto zápase, málo času, zahrál hned věž C8 a to je velmi nepříjemný tah dáma G5 s vykřičníkem. Že kdyby nyní zahrál černý H6, tak samozřejmě by přišlo hned G na F5 s výhrou, protože visí potom ještě tento pěšec, postřelec bere F5, hned bere F5, vidíte sami, vzít to nemůže. Na sebere potom na H6 jednoduchou výhrou. Proto ustoupil králem, no a Karpov tady zahrá takový obecně dobrý tah věž D2, mohl zahrát ale hned dáma H6. Ten tah dáma H6 přišel nyní. No a opět se ukazuje nepříjemná taktika té pozice, protože nyní zahrál Korčnoj věž G8, to vypadá samozřejmě strašně divně, ale kdyby zahrál věž B7 s tím, že chce tady hrát proti těm bílým pěšcům, přišla by krásná taktika, věž bere E6 s vykřičníkem a jezdec bere G6 šach, musí ustoupit králem, no a po kuň F4 je tu myšlenka zahrát buď kuň bere E6, anebo jezdec H5 a vždycky potom dát mat, nebo s myšlenkou dát mat na G7 a bílý tady stojí úplně na výhru. Právě z toho důvodu musel zahrát ten černý takový smutný tah. Přišlo jezdec F3, dáma F8, dáma E3, král G7, no a jezdec G5. A tady je více než jasné, že ta pozice je konec. Tady zahrál ještě výborně Karpov B4 s vykřičníkem a využívá toho, že nejde jezdec bere B4, protože visí věžka na A7. Takže stalo se dáma A8, B5, kuň A5, B6. No a tady ta partie byla přerušena, Korčnoj pečetil věž B7 a druhý den, to bylo 18.10.1978, se Viktor Lvovič Korčnoj vzdal bez dohrávání. A Karpov teda obhájil titul tady v tomto velice dramatickém zápasu. Sami jste viděli, bylo ty partie byly takové prostě, byl to krásný zápas, to je úplně jasné, jenom Viktor Lvovič tam prohrál, jak jsme si ukazovali, tři partie bílýma figurama naprosto zbytečně ve velkých časových tísních. Některé ty časové tísně byly zaviněné takovou jako tvrdohlavostí a neústupností toho Korčného taky různýma útokama jako v úvozovkách z toho týmu Karpova, třeba Karpov mu tam jednou nepodal ruku a tak dále. Byl to prostě velmi, velmi kontroverzní zápas. V každém případě zdálo se po tomto zápase, že už Korčnoj v podstatě skončil, že už nemá šanci prostě hrát potom po té 50. lepší šachy. Naopak Karpov sílil a sílil a sílil. Zdálo se, že je konec, no a nesmířitelný nepřítel toho Korčného Karpov prostě bude naprosto nedostupný a nedostižný. Jenomže pozor, a to se podíváme příště, pak přišla naprosto nečekaná pomsta. Já vám děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a brzy naslyšenou.